Čau lidi, mé jméno Nikolas a vítám vás u dalšího videa reakce na Datla a Matěje, kde udělali prank, že polepili Datlovi auto s tou vložkama za 3 dny. To má 145 000 views, takže docela pěkný, ale je tady menší trapas, takže se na to jenom koukneme a pak dáme asi jenom vyjádření rychlý. Koukejte se tam lidi, dneska je nový video, dneska zase bude prank. Tak jsem se rozhodl, že Matko je polepil na auto s vložkama, takže se letli na eBay, tak tady je 25 000 kručů. Tak jo, jenom je to celý starý video, nevím, kdy to vydám tohleto, ale je tady jenom 10-11 tisíc lajků, takže jakože nic moc, mohli to udělat lepší, ale nebudeme to žít. Strašná kosa, ty vole, takže rychle jdu na to, aby to bylo rychle, takže pojďte se mnou. Když si představte, že byste dělal nějaký černý merdo, ty vole, a někdo by vám opolepil těma vložkama, ty vole. Jak byste se dělali, jak? OK lidi, takže jsem přišel, jak se ty vložky lepěj, tak je aspoň za tohle balení. Vlastně máte, že to poprvé dá, paskal to takhle. Tohle nevím, to je vlastně co je úplně jiného. Pěkně vidět linky, prostě ještě by se to mohl schovat. Koukejte se prakticky jenom na spodek těla, protože jenom kvůli tomu
tady to je dobře vidět, že tady prostě to asi není v pohodě, mohli to udělat zase druhý den, že jo, znova, aby to nebylo tak trapný, ale co už. Opakovaný směnary! Tady to tady si to trošku přetočím, aby se to dělali líp. To je zase asi trošku víc vědnutí, než by to mělo. Ale je to fakt tohle, je to fakt trapa, když už to vidělo skoro 150 tisíc lidí. Takže je to trošku trapa z tohle toho. Jestli se to všimli všichni, tak asi určitě to. Určitě se o tomhle teď to nebude ve škole. Odhlasovali na mém Instagramu, že na to chcete reakci, takže tak a jdeme asi to dokoukat už v rychlosti. Co jsi to udělal? Kámo, hlavně já spím a ty mi znovu narveš, vystáváš do pusy. Tak to jo, tady to jde dobře vidět, klidně si to... Klidně se pak přetočte, ale tady to jenom zvědět, že tady u této části to je pěkně vidět, že tam není něco v pořádku. Tak jo, tady to nevidím úplně totálně nejvíc, že asi to nebudou konečky, že tam bude něco víc. Já jsem to vložka, ale to vzal někde. Tohle hloupku má někde cena.
Tyjo, tady se různe, tady se pěkně jako zavek, že já na tebe vystoupím. To bylo směšný. Prosím tě, vole. Seru na to, nebudu to uklízet, jdu to smej do myčky, vole, ať mi to sundá myčka, vole. Tady to bylo znova, jedu to smej do myčky, píš sundat do myčky, nebo něco takhle by mohl aspoň. Jde vidět, že tady to je asi ještě ráno, že to není večer. Čo, zase mý vrata, vole. Ty to nesundá myčka, všechno to uklízíš, ty vole. Ne, kam bulgo, kam bulgo. Ke prdě, že ho odberu s***u na čele, kámo, na myčku, děláš ty prdel. Čau. Tak jo, já si myslím, že tady můžeme skončit rovnou i u tohohle toho. A je to teďka se udělal hodně velký trapas. I s tím, co se mu stalo, i s tím teďka na konci, co vek. Že s tím pojede prakticky po městě to někam sundat. A některý lidi určitě už nespí a uklidějí to. Tak jako, nebo neuklidil to a takhle si udělat ostudu, takže tak. Ale jinak pro tohle video by to bylo vše. Děkuji, že jste se dívali, určitě dej like a můžeš mi dát follow i na Instagram. Děkuju moc, ahoj.